v různých videích jste si mohli všimnout, že ukazuju rostlinky, které se dají baštit. A všechny tyhle ty rostlinky ze všech se dá udělat salát. A nebo i jinak upravovat. Já mám rád čerstvý saláty. Většinou ochucuju olivovým olejem nebo olejem z vlašských ořechů, solí a pepřem. Pokud nemám sůl a pepř, pozbírám si ingredience tak, aby mi to trochu okořenilo ten daný salát. Mám tady plicník lékařský, mám tady svízel, mám tady hluchavku, mám tady pampelišku a jako koření tady mám list medvědího česneku a potom na uvolnění chuti mám trošku šťavele. Je to taková jednohubka. Česnek tomu dodá správnou chuť. A šťavel potom takovou tu kyselost. Všechno se dá najít úplně v pohodě. Snad možná kromě toho medvědího česneku. A takhle je to výborný. Když budete baštit saláty jenom jednodruhový, se vám z toho udělá špatně a zavrhnete tuto metodu stravování. Ovšem, když nebudete mít koření, budete si muset poradit a najít si bylinky, které se dají dobře nakombinovat a které se potom ve finále dají přetvořit i bez donešeného koření na dobrý salát. Samozřejmě s přinešeným kořením je ten výsledek lepší a lepší.